takhle to vyšlo. A já bych chtěl poděkovat hodně pořadatelům, co tady předvádějí, které říká, co se týká přípravy v závodu a kladěcí, na co se tedy
ještě na Bčko. Až na Bčko, dobře. Tak správně, tady Bčku víc. To tě naučil táta. Ale vemte si z toho nejmenšího příklad, máte pičovatce a ČR, pánové. Raduje se hlavně. Hlavně ta radost. A ruce nahoru, Šimo. Všichni ruce nahoru. No, nic radosti. Tak tu nějakou dětskou radost, kluci. To je takový. Tam na tom. Já vám tam ty ruky, ale uvidíte nic víc.